Vážení příznivci kultury v Konici, vánoční výstava Betlémů ze sbírky Stanislava Dostála a fotografii lékaře Miroslava Kali byla nainstalována a připravena k otevření již 25. prosince. Vzhledem k okolnostem týkajících se epidemické situace jsme ji pro veřejnost zatím otevřít nemohli. Dovolte mi alespoň touto cestou vám výstavu zprostředkovat. Stanislav Dostál se narodil v roce 1945 v obci Hradečná v okrese Litovel. Během svého života se několikrát přestěhoval, většinu svého dětství strávil v Konici a přesto, že od maturity žije v Přerově, jezdí sem pravidelně na chalupu. Od mládí měl vztah ke dřevu, jelikož jeho děda byl stolář. Pan Dostál sbírá papírové betlémy, které podlepuje překliškou. Tuto překlišku vyřezává ručně lupenkovou pilkou. Je členem Českého sdružení přátel Betlému a pracuje v jeho jihomoravské pobočce. Stanislav Dostál vlastní na 700 betlémů. Některé betlémy mají jen 3 díly, ale ty velké i více jak 200 dílů. Jsou velmi vratké, což stěžuje instalaci. Sebemenší drcnutí do vitríny nebo stolu je příčinou dominového efektu. Nabízela by se tu možnost figurky nalepit na podložku, ale představte si pak rozměry prostor k uskladnění 700 betlémů v rozloženém stavu. Tak já bych chtěl představit svou sbírku betlémů. Jsem betlémář, který neumí řezat betlémy prostorově. Využil jsem takovou metodu, nebo začal jsem dělat metodou tím, že nakupuji archy, na kterých jsou ty figurky, nalepím na překližku, vyřezávám. No a potom se betlém může postavit. Někteří betlémáři to dělají tak, že to pouze vystříhají a potom mají špejličku vzadu, která se zapíchne do polystyrénu. U mě by to nešlo, protože ve své sbírce mám už těchto betlémů přes 700. A tady je výhoda v tom, že ten betlém se může postavit kdekoliv. Betlémů je celá řada, jsou betlémy historické, vychází teďka i reprinty některých betlémů, potom betlémy si vydávají města nebo obce a pak jsou betlémy, které jsou třeba určené pro děti, anebo jsou speciálně zaměřené, jako je třeba betlém, který má název Zaniklá řemesla, nebo je Mlynářský betlém a podobný další betlémy. Tady je taková i průřez v té mé sbírce a betlémář je vždycky rád, když může přispět k takové té pěkné předvánoční náladě a zvlášť, když vidí i rozzářené oči dětí, kteří tam hledají toho Ježíška a hledají tam určité figurky. Tak tady je betlém, který má název Malostranský. No a v tom Malostranském betlému samozřejmě poznáme budovy, kostel svatého Mikuláše na malé straně a jsou tam i určité podoby, je tam například Jan Neruda a další toho obrozeneckého hnutí, takže tam potom se může člověk i poučit, protože teď v poslední době jsem vyřezával betlém z Klenčí pod Čerchovem, kde je zase Jindřich Šimon Bár. No a protože Konice betlém neměla, tak jsem požádal paní magistru Novotnou, ona ho namalovala, a takže i Konice má betlém, kterým se může pochlubit a může si ho zakoupit v infocentru, kdo má zájem. V té mé sbírce potom mám i betlémy rozkládací, který vlastně jenom koupím a rozloží se. Tam je v rohu ten betlém, to je od malíře Kubašty. To byl jediný, který v takových těch 50. 60. letech, kdy se betlému nepřálo, nedařilo, mohl vydávat, protože republika to vyrážela do zahraničí a získávala ceny devizí. U betléma z Malých Svatoňovic namaloval ho Jiří Škopek, bohužel už zemřel, ten malíř nedávno. A on maloval betlémy z Podkrkonoší, takže tam můžeme v jeho tvorbě najít betlém Krakonošů, Krkonošský, Novojičínský a další. No a tady vzhledem, že v Malých Svatoňovicích se těžilo uhlí, tak v tom betlému jsou i havíři znázornění. Tady toto je Liberecký betlém, je to taky ten betlém, o kterém jsem se zmínil, že
jsou to vlastně ty historické betlémy, je velmi pěkně udělaný a skutečně dá trošku práce, protože vzadu, když se má vyřezávat ten strom, tak tam je třeba těch 30 otvorů a na každý ten otvor se musí ta lupenková pilka rozdělat a zase složit. Takže to jsou takové betlémy, které dají sice hodně práce, ale potom vypadají velice pěkně. Tady se můžete podívat na první betlém, který jsem vyřezal v roce 1970, protože se nám narodili dvojčata, dcery Hana a Šárka, a tak jsem jim chtěl udělat radost. A tento betlém jsem ještě vyřezával ne na překližce, ale na tvrdém kartonu, takže to je jeden z prvních betlémů. Thank you.